My teď, no si u sebe. Tak, my teď jdeme na ten bonusový boxík, nebo na ty dva bonusový boxíky, protože to je takový to největší, co máme. Jestli dovolíte, já si to tady nařežu. A ještě jsem chtěl poprosit, už se nám stalo, stejně jako loni, že... Písko, když tak mi tady nařešte nabitek, jo? Děkuji. Že se nám jeden tým prodal, tak se nám nezaplatil. Chtěl jsem poprosit ty lidi, kteří nemají v plánu ty boxy platit, tak aby si je neobjednávali, protože tím zbytečně zdržujou, pozor, ty lidi, kteří si to zaplatili, a respektive objednali a zaplatili řádně v termínu, a je to, myslím, že naprosto zbytečný. Tak máme tady krásnou inzertku Jan Power, tady je Radovan Pavlík z Hradce, ten je jedna ze 199. Pokračujeme. Hrbas ze Sparty, Viktor Hýbl, náš Tahoun, David Výborný, Radek Duda, Lukáš Dernel, Jan Štencl a Jan Knotek. To je série jedna, takže Lukáš Duda, Radek Duda ještě ve Varech. V průběhu sezóny potom přišel k nám. Ale byl tam měsíc, ne? Byl tam díl u nás, pár. Jak dlouho? Byl celou baráž. Je baví, můžu, jinak bych to asi nikdy neotevřel. Díky. Tak, kartonky dáváme na stranu. Máme tady Patrika Polívku, Tomáš Bokroš, Jaroměřský, Franta Lukeš, tak máme oba, Kurčejn, Barta, Martin Štajnoch a dobrá paralelka pro Pardubky, opět 17/25, to asi náhoda, ale protože až poslední věc, tak já si půjčím nažíhnout. Tak, prosím, děkuji. Já ještě půjdu to dělat potom. Tak. Tak, kartony dáváme pryč. Tady je Petr Klobása, neboli Koblasa. Radivojevič, Tych, Pavel Skrbek. Tady je to ještě otočený navíc, to nemám rád, se přiznám. Tvrdík, Klepiš, Kouč Venera. Výrubalík, to je hobby, vypadal z 99. Tyhle ty boxy, teda můžu říct, jako na otvírání, na group break, když pospícháte, tak jsou hrozný opus. Martin Švec, Káňa, Staněk, Holík, Kudrna, Klesla, Ščotka, Jarda Bednář, na hobby paralelce, jak moc mám filiáčku. Teď jsem jich viděl až. Za poslední dobu, ano, tak. My budeme svíčkovat, že? Tak, tady je naše opora, Jaro Janus, Musil, už se zase Rachůnek, já to budu se brát jinak, bohužel Bulíř, Oleš, Mikuš, Hlinka, a teď se podívejte na tu nádheru, Karel Pilař, teď jsem to říkal, že je hodně hradečáků, písmeno Eš, je to samozřejmě Manufaktura Peč, 3/20, ale je to karta krásná. Takže pěkná karta pro Hradec. Lidi, je to pro lidi. A jakoby pro lidi, no. Tak, kartony dávám pryč. Radek Duda, Lukáš Derner, Štencel. Dobře, Knotek. Oproti tady. Jo, Jindraček, no. Jindrača, Linhard. Adam Kurčej na 50. paralelce. Vypadá hůř teď Pilař, myslíš? Jo, protože je úplně starší, docela. Doufám, že to chudák Karel Pilař neuslyší. Ale je pořád to platný hráč. Je pořád platný, ne? Hanzlík, Čajkovský, Piroš, ten už tam skončil, Urban, Dale, Stránský, Pavel Kantor, Tomáš Divíšek na hobby paralelce. Tady Pavel Kanton není. Květon, Ostřížek, Sabolič, Zbyňa Sklenička,
Jarůšek, Ličánek, s Jarůškem šel Láďa Reminius. No vidíš. Hinek Zohorna, a ten už má, nám je teď v Hradci, ten je teď v Hradci už. Tak, Martin Ševc, Káňa, Staněk, Holík, Kudrna, Klesla, Benák. Vy pozornější už teď vidíte, že máme podpisovku, ale podívejte se jakou. Michal Řepík, jeden z nejlepších hráčů loňského ročníku, Michal Řepík. Má docela hezký podpis, limitace 35/39, tak to je parádní trefa pro Liberec. No, gratulujem. To se určitě nestratí. Ve sbírce nějakého Liberečáka. Tak, tady jsme to museli vzít pořádně. Tak, kartonek pryč. Lukáš Nahodil, Mario Bližňák, David Květoň, Ostřížek, Sabolič z Bindě, Sklenička po druhý, Jarůšek po druhý, Lukáš Krenžel na Hobby Paralelce. Jakub Redlix, Ondráček, Cingl, Tráva, nebo Trávníček, Pacovský, tak tady to můžeme otočit asi. Pacovský, Gulaši, Valský a Jan Štencel na Hobby Paralelce. Kartonky dáváme dopryč. Gorčík, Jan Klašák, Rolinek, Lev, Drtina, Kováčik, Forman ze Sparty a Michal Moravčík na Hobby Paralelce. Jan Lašák je slovo. Ano. Nikolas Johnson, Míra Kopřiva, Martin Falter, Tomáš Netík, Franta Gerhát, Trončínský, Benák, Radek Duda na Hopi Paralelce. Tak, to má Crash, Eberle, Kaší, Dej, ten nám dal teď parádní gol, Doudera, Adam Svoboda, Richard Stehlík a 25. Erik Hrnia. Velmi dobrá strefa pro Třinec. Jaký? Dej, ten poslední na těch 2-1. Ten do těch. Jak si lidi mysleli, že byl z offside, ale nebyl to offside. Tam ten jak nedal, já musím ten Mělec... Byl páč. Ne, ten ta střela. Svoboda, tady máme krásnou kartu Lukáše Horáka. Lukáš. To je kluk, který jezdí s náma na kemp a trošku i týden trénuje teda tady malýho Pavlíka. Je to hodně hodný kluk, slušnej. 08/50, správný kluk. Takže Memories of the Champions, krásná karta pro Litvínov, gratulujem. Jakub Herman, Tomáš Kabrle, Míla Hořava, Michal Řepík a Michal Barinka. To byl hvězdný balíček, to byl parádní balíček. Jo, teď to beru špatně. Máme poslední tři balíčky. Tak, hop. Hop. Tak, tady je Patrik Zdráhal, Ondrůšek, Filip Čech, Jiří Vašíček, Doudera, Nahodil, Bližňák a parádní Magic Hands, tentokrát Lapačka, která byla v sérii 1. Je to 1/199 a konkrétně je to Jan Lukáš, který chytal výborně v Bolce. A po příchodu Brenda Maxwella už jsem ho tam chytat neviděl. Brenda Maxwella měl 6-0 za sebou. Ne, úplně za sebou ne, ale měl je rychle. Moravčík, Hovorka, Zohorna, Adam Polášek, Jirka Vula, Ovčačík, Hruška a 50. Richard Stehlík, 1/50 pro Vítkovice. Ne, Kometu, pardon, omlouvám se. Tak a tady máme asi otevřený paklík. Když jsem ho otevírám. Okay.
No a to bylo ještě to, co jsem tam měl jinde než já. Tati. Byl z druhé strany, tak já jsem to neviděl. Tak máme Martina Látala. Tady je Haščák. Birner, Kudělka, Vodný, Oldřich Kotván, Martin Pláněk a David Tomášek z Pardubic, Blue Paralelka. Tak, tolik pěkných karet, myslím, že suverénně nejlepší hit byl Michal Řepík, podpisovka, i když Karel Pilař je taky parádní trefa. Tak to byl slušný boxík.